Krásný den. Já bych tohle videjko chtěla využít k tomu, abych vám řekla, kde se můžeme potkat v tomto týdnu. A někde online a někde dokonce naživo. Začala bych akcí, která je jednou z nejnavštěvovanějších a možná troufnu si říct úplně nejnavštěvovanější ze všech seminářů, které pořádám. A je to přepis limbického otisku. My ho pořádáme tento čtvrtek, 16.6. od 17 hodin a vysíláme ho přes Zoom, to znamená, že se na něj můžete podívat z domova anebo odkudkoliv, kde jste připojeni na internet. A je to moc nádherná akce, mini workshop s vedenou meditací, která působí na takové základní úrovně našeho bytí, ať už si muž anebo žena, tak tenhle nádherný nástroj a workshop je vyladěný na to, abychom si v sobě přenastavili programy, které jsou nějakým způsobem pro nás destruktivní a nastavili se na prožívání, kde cítíme to, co potřebujeme. A já dám trošku takový příklad, protože ten přepis limbického otisku se týká z velké části raných fází našeho života i dospívání a v podstatě opravuje to, co v té době nebylo úplně ideální. Například pro mnoho z nás, když jsme byli ještě malí, tak jsme zažili třeba pocity osamělosti a odloučení, které mohly souviset s tím, že nás odnesli po porodu někam, kde jsme byli sami, jako ty miminka, zatímco maminka měla odpočívat. A nebo někteří mají zkušenost, že třeba jako malé děti byly na delších pobytech v nemocnicích bez rodičů. A tohle, jako příklad uvádím, se potom může odrážet v tom, že i když jsme dospělí, tak máme takové někdy třeba až neadekvátní situace kolem toho, kdy se cítíme osaměle. Například, když partner někam odchází, nebo něco nám zadrnká ty naše strunky a my se cítíme opuštění, osamělí. Třeba i racionálně víme, že proto není žádný důvod, že bychom měli být v pohodě, ale spouští se taková emoční lavina, kterou nemáme úplně v moci. A není to jenom z pocity osamělosti, může tam být celá řada dalších, které se váží právě na vztahy s druhými lidmi, a na ty vztahy s našimi blízkými, partnery, rodinní členové, nebo se to může týkat i seberealizace a toho, co si dovolujeme a nedovolujeme v životě. To, o čem si myslíme, že na to máme, a nebo naopak nemáme. To, jak moc si dovolujeme žít své sny a sebe, a nebo nakolik se přizpůsobujeme nějakému systému nebo něčemu, čemu věříme, že bychom se do toho měli vejít, i když nám to nevyhovuje. Tak na to všechno se zaměřuje právě přepis limbického otisku, aby nás podpořil v těch, já bych řekla, klíčových oblastech našeho života. Blízké vztahy, intimita, zahrnuje to i oblast sexuality, a takového zdravého zrání do dospělosti a v neposlední řadě je to i oblast seberealizace. To, že dokážu vnímat, ctít a žít to, pro co jsem se tady narodila a nebo narodil. Je to meditace, která je velmi krásná a má mnoho úrovní, proto ji lidé i rádi opakují, protože je tak pestrá a je tam toho opravdu tolik, že na poprvé jednak vůbec ani nejsme schopni pojmout vše, co se tam odehrává a také s tím opakováním potom někdy vnímáme novou perspektivu, máme nové nápady a co se pro účastníky nebo absolventy děje, to je velmi individuální, ale může tam být taková, řekněme, pozitivní emoční reakce, cítím se lépe, cítím se nabitá energií, cítím se uvolněně, cítím příval inspirace, cítím mnoho lásky. A tak to jsou ty často bezprostřední reakce poté. No a samozřejmě pak se to ukotvuje do života a tam pak někdy lidé pozorují menší anebo i větší poměrně výrazné změny. Jako zavolal mi bratr, který se mnou 8 let nemluvil a po přepisu limbického otisku se najednou sám od sebe ozval. Nebo děti na mě jinak reagují, nebo já jsem najednou v pohodě, kde bych dříve byla nervózní a mrzutá a třeba nepříjemná na děti, tak najednou mám určitou lehkost a nadhled. A těch příběhů, které jsem slyšela po přepisu, je opravdu mnoho, včetně
příběhu, kde si absolventka dovolila žít svůj sen a odstěhovala se do jiné země a psala nám to, že to pro ní právě byl ten popud na přepisu limbického otisku. Takže je toho opravdu hodně a kdo teď o přepisu slyšíte teďka třeba poprvé, nebo poprvé uvažuje, že byste ho absolvovali, nebo už ho máte za sebou, ale dozvídáte se, že je opět, tak prostě doporučuji, zapojte se. Je to po každé hodně krásná a hluboká zkušenost, která mívá dopad do vašeho praktického života. Tak to je dneska, teda teď je to ve čtvrtek 16.6. od 17 hodin do zhruba 9. až 10. Ten program většinou je pouze v přímém, je vždycky pouze v přímém přenosu, takže se nemůžete podívat na záznam, musíte mít čas v ten čtvrtek. A bývá tam taková úvodní hodina, kdy vysvětlujeme kontext, abyste tomu rozuměli, jak se připravit, jak z toho vytěžit maximum. Pak probíhá příprava na ten prožitek, je to taková vedená vnitřní cesta, kdy vy si představujete různé věci, které jsou krásné a podporující pro vás. A pak je tam ukotvovací fáze, tím procesem vás provádíme. No a v té závěrečné zhruba hodině pak odpovídáme já a můj kolega Richard Dvojík, se kterým to vedu, na vaše dotazy. A ty dotazy mohou být k samotnému přepisu limbického otisku, ale většinou pak už zabrousíme i do oblasti vztahů nebo intimity, zkrátka to, co vás v životě zajímá nebo to, co vás pálí, tak na tyto otázky odpovídáme. A tento přepis limbického otisku, to nebývá vždycky, ale tady na tomto, který je ve čtvrtek 16.6., tam navíc máme bonusové video. Já teď přemýšlím, jaké to bonusové video je, ale myslím, že se týká sexuality. Když půjdete na můj web denisapalečková.cz a nakliknete si přepis limbického otisku, tak se dočtete, jaký ten bonus je a já tuším, že se tentokrát týká partnerské intimity a sexuality. Tak to je přepis limbického otisku, na který já se moc těším a chtěla jsem vám touto formou dát vědět, že se koná. No a pak jsou ještě dvě akce, kde bychom se mohli potkat přímo naživo fyzicky, nejenom na dálku po internetu. A to je jednak středa večer, kde jsem jako host u představení Obna žena, které se týká ženské cykličnosti a probíhá v nádherných prostorách Anežské zahrady Anežského kláštera v Praze. A potom je to víkend, kdy povedu v Praze ženskou skupinu Otevři své srdce. A já zmiňuji obě věci najednou, protože jsou provázané. A i tady mám dárek pro ženy, které se přihlásí na Otevři své srdce. Tak dárek pro ně je i, pokud budete chtít, vstupenka právě na to představení Obna žena v zahradách Anežského kláštera. Co to je Obna žena? Je to audiovizuální show, která zobrazuje různé aspekty ženské cykličnosti formou pohybu, formou tance. A je to velmi dojemné představení, které otevírá emoce a srdce a sebeporozumění. A já jsem moc ráda, že i tuhle akci můžu podpořit jako host a budu v moderované diskuzi mluvit na téma lásky k sobě a šťastných vztahů. A ten víkend, víkendový pražský kurz Otevři své srdce se týká, ten je pouze pro ženy, zatímco všechno předtím bylo pro muže také, ale ten Otevři své srdce je pouze pro ženy, probíhá v sobotu a v neděli potom do oběda, v sobotu celý den a v neděli do dvou. A ten se týká lásky k sobě a jak to Otevři své srdce je zkrátka odkaz i na to, jak být víc v lásce, jak ji víc prožívat v sobě a ve svém těle. Takže to je téma toho víkendu a zaměřujeme se tam i na oblast prsu, která jsou spojená s tím centrem našeho srdce, toho lásky plného cítění. A tak budeme zkoumat a prožívat i to, co souvisí právě s touto oblastí našeho těla a jak probudit to svoje srdeční centrum do záře, do lásky, do sebeúcty. A tím zvu ženy i na zážitek společného setkání, které bude tento víkend v Praze. Všechny podrobnosti najdete na mém webu denisapalečková.cz a pokud budete mít příležitost a chuť, tak se moc těším na viděnou. Ať už je to ve středu na představení Obna žena v zahradách Anežského kláštera, a od 19.30 do 21 hodin.
nebo ve čtvrtek od 17 hodin online na přepis olympického otisku, a nebo pak o víkendu, což je sobota ráno až neděle do 2 hodin do oběda, a na kurzu Otevři své srdce, který jako jediný z toho, co říkám, je určený pouze ženám. Mějte se moc krásně a budu se těšit na viděnou, nejlépe osobně, anebo zase takhle přes obrazovku.